Takže teď se připravím na závody na běžkách, budem běhat mochomurkovou padesátku, ale nikomu se do toho nechce, protože jsou všichni unavený. No a tak všem držíme teda palce a snad se nikde nerozbije tu pusu na téhle tý břečce mokrý. Nevyjíždíme do trati! Pojď, Míša, přidej! Jsi dobrá, jsi dobrá! Patří, už jsem připravená! Pojď! Nebo makej! No, já jsem zapil. Tak Marek, pojď ne nás, ale jdeš. Už je nám jedna kola. To děláš, ženy. Dejde, Nisu, dej! Já to dám! Ježiš, pan učitel! Yeah!
Pojďte. Hezky. Drž se ho, ať ti neujede. Tak, to je konec dnešního běžkařského závodu. Byl naprosto neuvěřitelný, vyhecovaný a naprosto skvělý výsledky a naprosto úžasný výkony. Paráda, děkujeme, skvělý.